Zdravím lidi, vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát je teda Mario Rabbids Kingdom Battle Collector's Edition. Tahle ta hra je hra, na kterou já jsem se těšil docela dlouhou dobu. Možná se divíte, že ji mám takhle brzo, protože jsem ji dostal od Conquestu právě na unboxing a na to, abych vám ji mohl ukázat. Takže to znamená, že jsem ji dostal, já to raději říkám ve videích, pokud nějakou sběratelskou edici dostanu a nekoupím si ji, abyste věděli, že když tak můj i tak nezabarvený názor na to, jaká ta hra je, tak prostě víte o tom aspoň. Takže co tady je, je základní přebal. Kdybyste chtěli vidět, tak tahleta hra je mě právě zaujala tím, že mě to přijde jako takovej Mario XCOM a prostě cokoliv, co je něco, jako takováhle hra na Switch je u mě prostě vítaná hra, protože Mario XCOM, řekněme si upřímně, je něco, co by každý chtěl hrát. Takže, a navíc jako ty Rabbids tomu dávají docela zajímavý charakter. Tohle je teda hra, která je dělaná Ubisoftem s tím, že mají právě licenci na ty Mario postavičky, což mi přijde zajímavý rozhodně. A tady hnedka na začátku vidíte ten Jewel Case se hrou. Jewel Case se hrou obsahuje hru. Vidíte tady tohleta malinká v této malý cartridge s nějakou příchutí, předpokládám, protože jak víte, tak tyhle ty cartridge jsou napuštěný chemickou látkou, která způsobuje, že jsou neuvěřitelně hořký, a tak prostě dítko, kterýmu by se dostal do úst, bude preferovat to rychle vyplivnout a nepolknout. Obě svět, který králíci převrátili na ruby. Hra je od 7 let, což možná na XCOM titul mi přijde trochu brzo, ale hrál jsem různé hry, když jsem byl malinký parchantíkem. A jinak tady je The Official Soundtrack, který bude mít takové hity jako The Adventure Begins, At the Tower's Feet, Hoppers, Mystic Journey, Mid-Boss, no, jak to znáte, tak tenhle ten soundtrack by měl hrát momentálně v pozadí a jak známe Nintendo, tak pravděpodobně bude hnedka copyright claimnutej. To je prostě to, co se běžně děje. Collector's cards tady jsou. Ježiši, tohle absolutně nesnáším. Oni to dali do obalu, který člověk musí porušit proto, aby to otevřel. Super. Takže teďka mě postavili jako docela do nepříjemné situace, protože, jak vy určitě velice dobře víte, já nerad poškozuju obaly při otevírání a tohle je přesně ono, co bych musel udělat, tady to musím trhnout. A teď je to taková ta morální otázka, jestli poškodím obal, anebo vám to neukážu. A moje zodpovědnost říká, že bych měl poškodit obal a ukázat vám to, co se v něm skrývá. Trhá mi to srdce, věřte mi. Oni to ještě udělali tak, že se to celý trhá, že to není tak nějak, že se to nedá elegantně rozbalit pořádně. Já jsem tak šťastný. Je to super, vám řeknu rovnou. Takže já tady vytahu tyhle ty kartičky. Máme tady Luigiho, Maria, Peach, Rabbit Luigi, Rabbit Mario, Rabbit Peach předpokládám, ano, správně. Pak je tady Rabbit Yoshi, Bowser. Pak kartičky jsou trochu slepené k sobě, okay, už tam. Pak je tady Phantom, nějaký rabbit, Air Rabbit Plant, skvělý, a Rabbit Kong, což je Donkey Kong. A tady jsou popsané jejich zároveň schopnosti, Ancient Garden Boss, anebo Boomerang Weapons, jaký mají zbraně, jaký mají special abilities, všechny tyhle věci, jenom tyhle ty kartičky, tyhle ty se zdají být nějaký pěkný shiny, tak to se mi líbí, krásné věci, jenom škoda, že jsem musel poškodit ten obal, absolutně to nesnáším. No, dobře, takže můžeme pokračovat dál, tady sundám tenhle ten crate a dostanu se k naší klasické Ubisoftiácké sošce, protože ve své podstatě to je přesně to, co to je. A jdeme dál, dobře, už dostávám Mario Webita ven. Tohle je vinyl, se mi aspoň zdá, kvalitou. Je to, co znamená, že minimálně to bude odolný pro takovým těm, prvním pádům. No je zajímavý, že jde takhle sundat z postavce, asi právě proto, aby člověk to mohl, když tak mít nějak jinak řešený doma, pokud preferuje jiný způsob uložení těchto figurek, nebo má nějaký vlastní stojánek, tak je odnímatelná. Jinak se tady píše akorát značka,
limited edition a vlastně kvůli docela simplistické grafice, tak to neopývá nějakým ohromným množstvím detailů, což by se opravdu jako dalo tak nějak počítat. Tady v tomhle případě to není rozhodně žádná výtka, že to nemá detaily, protože samotný herní model nemá moc velké detaily a tak to vlastně zůstalo věrné tomu. Takže se to drží jednoduchých pastelových neofenzivních barev. Plus to má teda Mariovskou čepici, která ovšem je, řekněme, ta old school, a ne teďka, kdy Mario World se tuším jmenuje, tak bude mít dvě očička. Ale zbraň, jak si můžete všimnout, tak očička teda má rozhodně, plus tady má nějaký chladící systém a bude to velice silná, potentní zbraň tedy. Webbit to bude vážně. A tady ještě jsem, co mě se líbí, detail králičí hlavičky nebo králičího loga v tomhle případě. A samozřejmě všechno musí mít krásný mushroom design, tím, že tady jsou tyhle ty mushroom prvky. No, vypadá docela odhodlaně, myslím si, že bude ochotný se za vás být, což je něco, co já si velice rád zahraju. Určitě lidi možná tady z... Nemůžu se dočkat, až si hru samotnou zahraju a to samozřejmě budu streamovat, takže děkuji za vaši pozornost, zatím se mějte a čau.